být nebo nebýt. O to tady jde. Je důstojnější trpělivě snášet kopance, rány, facky, osudu, nebo se vrhnout proti moři útrap a rázem všechno skončí. Zemřít a spát, nic víc. Ale opravdu ne. Spát je taky smít a v tomto vězí. Vždyť cestu smrti opět procitneme a staneme před soudcem nejvyšším v té zemi, z níž se nikdo nevrátil, v neznámé zemi, jejíž představa vyvolá v jedněch úsměv, druhý děs. Kdyby nebylo víry v spasení, kdo by chtěl snášet faleš, krutost světa, boháčů posměch, kletby chudáků, ubohý uděl dov a sirotků, trýznivý hlad, vládu, tyranie, tisíc dalších strašných trápení. Kdo by dál nesl těžký náklad žití a padal pod ním, kdyby stačilo jednou bodnou? Mít rázem pokoj. Jen víra, že je něco po smrti nám mozek mate, smysly zatemňuje, radši nesnášíme zla, která známe, než abychom utekli k neznámým. Myšlení z nás dělá zbabělce. Ofelie, vzpomeň v modlitbách na mé hříchy. Ještě nějaké dárky od vás, které bych potrada vrátila. Tam jsem já nikdy žádný dárek nedal. Dal